spolu to zvládneme. Heslo, které spojuje armádu, vojenské psychology a vás. Máme v provozu 3 linky psychologické pomoci. Chceme však nabídnout víc. Točíme pro vás krátká videa, kde odpovídáme na otázky, které slyšíme kolem sebe. Chceme s vámi sdílet vše, co učíme naše vojáky, aby obstáli v náročných situacích a těžkých podmínkách. Vše, co víme, že funguje a je užitečné. Nejsme herci, neumíme stát před kamerou, natáčíme v polních podmínkách. Naší snahou je maximální pomoc teď a tady. Nejste v tom sami, spolu to zvládneme.